Hostem radiožurnálu je pardubický rodák se syrskými kořeny, stomatolog doktor Radek Munadžet. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Proč nás bolí zuby, pro boha? Bolí nás zuby, poněvadž jsme si je špatně čistili, špatně jsme o ně pečovali, tak nás začnou bolet. Proč nám příroda nebo Bůh dala něco, co nás bolí? To v medicíně je spoustu neodpovězených otázek, jedna z nich je tato otázka, ale je to tak, aby jsme o ten orgán pečovali, než kdyby nás ten orgán nebolel, tak by nás nevedl k tomu, aby jsme na něj dávali pozor, a my ty zuby potřebujeme je k mluvě, k jídlu, a aby jsme taky dobře vypadali, a kdyby nás vůbec neboleli, tak by jsme se o ně opravdu asi skoro vůbec nestarali. Takže zuby nás bolí pro naše dobro? Myslím si, že v principu ano, dá se to tak říct, jako kdybychom řekli, že nás třeba bolí ruka po sportu, nebo jo, nohy nás bolí po sportu, aby jsme věděli, že už bychom měli odpočívat. Ještě abych si to ujasnil terminologicky, jste zubař nebo stomatolog? Máme rádi, když se říká stomatolog, ale mám rád i slovo zubař, prostě jsme zubaři. Hostem je Radek Munadžet, lékař, stomatolog, vlastně první český stomatolog, který přednášel na Harvardské univerzitě. Je tomu tak. Dodatečně blahopřeju, jak se vám to povedlo? Ono to nestane se to ze dne na den, že by vám někdo zavolal, pojď prosím tě předníst přednášku. Je to tak, že se účastníte různých kongresů a přednášíte na různých zahraničních akcích. Na těch akcích se nacházejí lidi, kteří pracují na těch univerzitách, takže potom, když zhlédnou vaši přednášku, líbí se jim vaše myšlenka, tak vám řeknou, nechtěl byste něco říct u nás. A musím říct, že člověk přednáší docela často a byl jsem hodně nervózní, když jsem měl jet přednášet na Harvard. Přece jenom je to ikonická univerzita a jsem rád, že jsem tam mohl přednášet. Vy jste také, anebo jste byl členem americké protetické akademie? Jsem pořád. Jsem pořád. Co to obnáší? Protetická akademie nebo Academy of Prostodontics ve Spojených států je nejstarší vlastně sdružení protetiků stomatologů, který má pouze 85 členů. Mimochodem z bývalý východní Evropy jsem jediný, z Evropy nás je celkem 6. Obnáší to tak, že čekáte asi 10 let, než se můžete stát plnohodnotným členem, a přijdou vás dokonce zkontrolovat i ve vaší ordinaci, jestli provádíte tu práci tak, jak máte, nahlédnou na kvalitu vaší práci. Pardon, anonymně, anebo veřejně? Ne, oni vám řeknou, přiznaně, že přijedou za váma, podívají se na tu práci, pak vám zadají určitý téma, pak musíte odpublikovat studii, musíte ji odpřednést, zadají vám potom oni sami téma, který musíte tam obhájit, mluvit o něm, a když to všechno dopadne, tak členové akademie hlasují anonymně a přijme se nový člen. Průměru se přijímá každý rok asi 3 členové a zase tak asi 3 jdou do důchodu. Vy jste specializací tedy protetik. Ano. Co se na tom dá ještě vykoumat? Dá se na tom vykoumat hodně, jenom pro koho ten, co neví, co je vlastně protetická stomatologie. Je to vlastně část zubařiny, která se dělá ve spolupráci se zubní laboratoří. To znamená, cokoliv pošle lékař do zubní laboratoře, tak je to vlastně stomatologická protetika, kdybych to zjednodušil. Dá se zkoumat hodně. Teďka je velký trend na světě takzvaně minimálně invazivní protetika, to znamená brousit a destruovat zuby co nejmíň, ale poskytnout co největší péče. Například udělat novou sklovinu z keramiky, která má tloušku 0,300 mikronů. Když si představíme, že 1 mm má 1000 mikronů, tak ta keramická vrstva má 300 mikronů, jeden vlas má například 20 až 35 mikronů. Je to opravdu velmi tenká vrstva keramiky a to je teďka trend na světě. Přiznávám se, že poslouchaje vaše slova, jsem si jazykem ťukal tady na můj můstek a říkal jsem si, že mám tedy v ústech zřejmě už něco archaického. Tak můstky jsou pořád součástí denní praxe, nahradili je do velké míry zubní implantáty, ale můstky pořád mají svoje opodstatnění a nedá se říct, že jsou archaický. Spíš technologie jejich výroby už se posunula o hodně dál. Například dneska už se moc můstky nevyrábí úplně v laboratoři, ale skenují se modely různými skenery, posílají se informace po internetu do sofistikovaných laboratoří, ať v Čechách nebo do zahraničí, a kde dostanete během několika dnů nebo občas i během jednoho dne zpátky vyrobený produkt,
který nasadíte pacientovi. Na 3D tiskárně třeba? Nebo to ještě ne? To se taky už vyrábějí můstky a protezické náhrady 3D tiskárnou, ale ty výrobky z 3D tiskárny nejsou ještě tak přesné. Spíš to jsou CNC stroje, to znamená frezovací technologie. Když jste mluvil o implantátech, tak je na snadě otázka, že údajně, myslíme si my lajci, ne každému se ten implantát ujme, že záleží opravdu na tom, jakou máte tu horní čelist silnou nebo dolní? Úspěšnost implantátu je spojená s různými faktory. Jsou to lokální, to znamená, jak vypadá ta kost, jak je ta kost kvalitní, pak taky, jaký typ implantátu použijeme, jestli jsme to správně indikovali, jestli tam někde v okolí není. Je to celá škála věcí, které určí úspěšnost toho implantátu, ale úspěšnost implantátu je dosti vysoká. Třeba například v dolní čelisti, kde je ta úspěšnost nejvyšší, se pohybuje až na 99% úspěšnost v hojení. Pak se zase může nastat, že implantát může za nějakou dobu selhat, ale jsou to výjimky a vesměs je to bezpečný typ ošetření a je to velkým trendem na světě. Pane doktore, platí beze zbytku, že čistý zub se neskazí? Platí to tak, pořád to platí. To znamená, kaz způsobují bakterie a když ty bakterie odstraníme, tak prostě se ten zub nebude kazit. A největší důkaz toho je, když vám například nevyroste osmička, zůstane přikrytá v kosti, tak ta osmička se nikdy nezačne kazit, dokud nepřijde do kontaktu s bakteriem. Proč vlastně má člověk osmičky, k čemu jsou dobré? Tak dřív jsme asi jako člověk na počátku svého vývoje potřebovali těch zubů víc, než jídlo bylo daleko tvrdší a potřebovali jsme ho. Postupem času už nepotřebujeme tak tvrdě kousat a vlastně zaniká opodstatnění mít tolik zubů v ústech. Když vás tak poslouchám, tak si vzpomenu, že dnes ráno uvědomí toho, že se tady spolu setkáme, jsem si podvědomně čistil zuby asi díl než jindy. Jaký je ten správný čas, ta správná doba čištění zubů? Je to individuální? Je tam nějaký průměr? Záleží na vaší zručnosti. Je to jako, jaký je čas nebo průměrný čas uklidit místnost. Když je někdo rychlý, šikovný, tak ji uklidí velmi rychle. Je potřeba, aby jsme odstranili veškerý povlak a největší vodítko je po vyčištění zubů jazykem přejet přes zuby a když vidíme, že jsou hladioučký, to znamená, že tam není povlak a ty zuby jsou čistý. Já podle mě, pro mě to je nejsilnější vodítko, zda mám zuby vyčištěné nebo ne. S odpuštěním stane se vám někdy, že vám přijde do ordinace pacient a vy poznáte, co to ráno jedl? Občas se to stane, bohužel, tak to tak jako člověk slušně zaobalí a požádá ho, aby si vypláchnul, dá mu nějakou dezinfekci, ale když ta hygiena není dobrá, tak se vůbec nedá začít tou péčí, to znamená, on musí podstoupit přípravu u dentální hygienistky, která ho připraví na to. Je to jako když jdeme k všeobecnému lékaři, tak si na sebe vezmeme čisté prádlo, musíme se umýt ráno, tak to samý, když se jde k zubaři, tak by si člověk měl vyčistit dobře zuby. A proč ta zubní hygiena je vždycky téma, ke kterému se ať chceme nebo nechceme v rozhovoru s tím stomatologem dostaneme? Je to stále ta alfa omega všeho? Je to alfa omega všeho, prostě paradentóza vám nezačne, když budete mít dobrou hygienu. Zubní kaz nebudete mít, když budete mít zubní hygienu. To je prostě úplně začátek a konec veškeré. Když bude suprová zubní hygiena, nebudete mít žádný úraz, tak pravděpodobnost, že budete potřebovat nějakou zubní péči, je úplně minimální. Nemluvím o nějakých genetických vrozených vadách ve vývoji skloviny a dalších zubních tkání, tam je to trošku jinačí, ale to je tak malý procent, že se o tom ani nedá hovořit. Můj nejstarší syn se mi dnes svěřil, že 14 let nebyl u zubního lékaře a přitom nemá evidentně, nebo aspoň na první pohled, žádný kaz. To jsou ty geny? Můžou to být geny, ale to neznamená, že tam kazy nejsou. Museli bychom udělat rentgen, který nám ukáže, zda ty kazy jsou. To znamená, my očima vidíme, když už je ten problém opravdu velký a proto při preventivních prohlídkách by se vždy měly dělat rentgeny a tam zjistíme, zda není kaz skrytý a ještě není vidět očima. Když si s někým povídáte, mimo ordinaci. Kontrolujete mu mimo děk chrup? Mimochodem už vám kontrolují vaše zuby, koukám na vás. Takže kontroluje, je to bohužel taková, dá se říct, uchylka a koukám lidem hlavně na zuby, takže dokážu hnedka odečíst, kde jaká korunka, kde co je. Takže až skončíme rozhovor, měl bych jít do ordinace své stomatoložky. Ne, váš úsměv je zářivý a vypadá dobře. Však taky za tu bolest a za ty peníze to stálo asi. Jako podnikatel
stomatolog. Musíte být rád, soudím, když máte plnou ordinaci, plnou čekárnu. Ano. Jako lékař asi zase moc ne. Ono to je takový ty dvě věci, jak se prolínají podnikání a být lékařem. Tam je důležitý, aby ta etika pořád převládala. Ono je jedna věc mít hodně pacientů, to je sice milý a víte, že je práce a bude na mzdy zaměstnanců a můžete fungovat dobře. Na druhé straně nesmí ty peníze nikdy toho lékaře oslepit. Vždycky by měl jednat s takovým morálním aspektem a říct si, kdybych já jako pacient seděl teď na místě toho pacienta, chtěl bych, aby ten lékař mě udělal to, co já hodlám právě udělat svému pacientovi. Když si odpovím ano, tak je to opravdu na dobré cestě. A jestli to dělám jen kvůli penězům, tak je to hodně špatný a nemorální a nelíbí se mně to. Troufnu si říct bez nějakých tvrdých dat, že lidé se stále obávají stomatologa, bojí se jít k zubaři. Vy se tváříte jako, že už to není pravda? A já si myslím, že bolest nepatří do zubní ordinace. Neříkám, že to je ta nejmilejší věc, kterou by člověk měl za ten den nebo za ten rok podstoupit, ale dá se umrtvit ta oblast, dá se podat lokální anestezie a ten zákrok prostě nebude bolet. A když bolí, tak se přidá trošku víc toho lokálního umrtvení. Ale není to nic sympatického, tomu tak věřím. Pro vás jako pro lékaře, pro stomatologii asi taky není nic příjemného, když to toho pacienta bolí a on podle toho reaguje? No, to se nedá vůbec pracovat. Pro mě je úplně základ, aby sedla ta anestezie, aby pacient byl v klidu, aby se mě nehýbal, poněvadž většina dneska prací se dělá pod mikroskopama, takže já se koukám do úst pacienta skrze mikroskop, kde zvětšujete a každý malý pohyb je pro mě zemětřesení, takže já potřeba byl úplně sklidněn a mohl jsem pracovat a léčit pacienta. Je někdy obtížné najít v dutině ústní ten bod, kam píchnout tu látku, která zub takzvaně umrtví, tak aby to fungovalo? Většinou se píchá na jedno místo, tam se aplikuje to lokální anestetikum a občas je tam nějaká odchylka v anatomii, u toho pacienta je to trošku jinačí, takže člověk jako někde v té oblasti aplikuje tu anestezii a nesedne to tak rychle, ale většinou po těch 23 let už se většinou strefíme. 23 let stomatologem, kolikrát jste byl u zubaře, pane doktore? V dětství docela často a jelikož jsem žil v zahraničí, tak tam se zubařská péče plně hradila a vždy mě rodiče velmi nadávali, když jsem si zuby nečistil, poněvadž se vědělo, že to bude stát hodně peněz, takže jsem si musel zuby čistit. A čas od času jdu, chodím na prevenci taky jednou za půl roku a čas od času se něco najde malýho a je to většinou, že jsem někde třeba ne úplně správně čistil. Jste studoval v Damašku. Ano. Jaká to byla doba tenkrát? Tak pro mě jako pro dítě úžasná, protože já jsem vždycky ten život v Damašku nebyl vůbec špatný. Mamka je Češka, táta je Syřan a my jsme doma v Sýrii pořád měli takovou českou domácnost. Vařila se svíčková, na Vánoce se obalovala ryba, dělal se bramborový salát. Chodili jsme dokonce, i mamka nás učila, jak se plete pomlázka, takže jsme chodili na vrbový proutky. A já na to vzpomínám docela rád a každý rok jsme strávili u babičky tady v jedné malé vesnice, která se jmenuje Libišany, kterou dodnes mám velmi rád. A tam jsem trávil vždycky prázdniny. A takže jsem tam tři měsíce byl v Čechách a zbytek roku jsme byli v Sýrii. A jaké to bylo v Damašku na univerzitě, kde jste studoval lékařství? Bylo to velmi těžké se tam vůbec na tu univerzitu dostat. Byl to takový, až trochu mě přišel militantní systém se tam dostat. Vlastně se maturovalo ze všech předmětů a následně vám sečetli body a udělal se výběrový řízení. Řekla se třeba všeobecná medicína potřebuje tolik bodů, stomatologie potřebuje tolik bodů. A když jste ty body získal, tak jste na tu fakultu šel. Ať ten systém tam nebyl vůbec demokratický a byl dosti hrůzný, ale v tom školství to bylo dobrý, že nebyla korupce ve školství. Korupce snad byla úplně všude, ale v tom školství nebyla. Já si pamatuju, když jsem šel maturovat, tak otázky přivezly ozbrojené jednotky, aby nikdo vlastně nevěděl, co v nich bude. A ta komise, co sestavovala maturitní otázky, byla zavřena někde mimo dosah lidí, aby nemohli vlastně ty otázky se dostat na veřejnost. A například písemky z Damašku se převezli do Alepa, kde se opravovali v jiném městě, aby nikdo nemohl ovlivnit výsledek. A podle toho se pak člověk dostal na vysokou školu v Sýrii a když se nedostali lidi, tak přišli studovat do zahraničí, do různých států.
Je pravda, že vaším téměř spolužákem byl nynější syrský prezident? Když jsem byl v prvním ročníku na medicíně, tak on byl v šestém ročníku na medicíně, je to tak. Jste ho potkal někdy? Jo, potkal jsem ho několikrát na škole, ano. Jaký byl? Já jsem se s ním osobně neznal, ale já nejsem jeho příznivcem, to znamená, já na něj koukám velmi negativně. Myslím si, že každý člověk, který dovede svůj vlastní stát do takovýhle zkázy, není ochoten odstoupit, tak je to smutný. A je to vlastně následek diktatury. Každá diktatura nakonec vede k rozboření celé země. Ať to byl Hitler, ať to byl Saddam Hussein, ať to byl teďka Bashar Assad, ať to byl Kadáfi. De facto pořád je to stejný a vždycky ten diktátor si myslí, že je neomylný, že u něj to bude jinačí a nakonec skončí špatně. Bohužel tady celý stát skončil špatně. Už jenom představa, že 15 milionů lidí opustilo své domovy. Více jak milion lidí zemřelo, je opravdu tragédie v obrovském měřítku, která je neuvěřitelně stejnou představit. 15 milionů, republika a půl, kdybych to přirovnal České republice, opustilo své domovy. Je to něco příšerného. Píšete spoustu zajímavých, ale leckdy hodně individuálních otázek, tak pojďme se věnovat těm, které jsou zodpověditelné, pane doktore. Lze si nechat odborně odstranit staré amalgámové plomby, které obsahují rtuť, a má to vůbec význam? Já si myslím, že jistě, že lze odstranit staré výplně, hlavně se musí vyčistit to, co je pod tou výplní, a nahradit moderníma materiálama, jako jsou kompozitní výplně. Tam je hrozně důležitý u těch kompozitních výplní, že oni jsou velmi citlivé na vlhko. To znamená, musí se nasadit něco, čemu říkáme kofrdám, taková gumová speciální blána, která odizoluje ten zub, a pak se dá ta výplň tam dobře aplikovat. Bez ty blány to je velmi obtížný a ten výsledek není jednoznačný. Zuzana z Prahy píše, poslouchejte, pane doktore. Ano. Dobrý den, váš host působí velmi sympaticky, ale samozřejmě mě naštval hned v první minutě tím, že tvrdí, že ten, kdo si špatně čistí zuby, má kazy. Ať tedy vysvětlí, jak je možné, že já, i když jsem si čistila zuby pravidelně od dětství, kazy mám, a má stejně stará kamarádka si dokonce několik let nečistila zuby vůbec, protože jí se dělo z pasty zle a nemá ani jeden kaz podle rentgenu. Vždycky ten kaz, jeho vznik je závislý na bakteriích. Někdo je těm bakteriím více odolný, někdo je méně odolný těm bakteriím. To znamená, ano, někdo má větší odolnost vůči těm bakteriím, ale to neznamená, že když si ten druhý člověk bude čistit zuby, že ten kaz dostane. To je prostě taková rovnováha, která tam je. A to, že se ty zuby kazí, tak se musí dělat prevence, musí se používat mezizubní kartáčky, čistit prostory, které i nejsou tak vidět, dělat rentgeny. A hlavně, když vznikne ten kaz a odstraní ho ten lékař, tak ho musí odstranit dobře. A jestli opět najdeme kaz pod starou plombou a opakuje se to pořád, tak je někde chyba v ty poskytované péči a tam možná jedinou radu můžu poradit změnit zubního lékaře. No vidíte, jakým problémem, a teď se vracíme k těm bakteriím, píše Jaroslav z Plzně, jakým problémem jsou tedy bakterie, které se drží v zubních kanálcích po vytržení zubu? No, když už je zub vytrhnutý, tak tam není žádná bakterie, to už je pryč. Takže to nechápu úplně ten dotaz. Mám se vás zeptat, zda je lepší si čistit zuby ráno, před snídaní nebo až po snídaní? Já bych si je čistil před snídaní pečlivě, poněvadž po snídaní se sníží pH, ty zuby trošičku změknou a když pak vezmem kartáček, tak můžu vlastně poškodit povrch ty skloviny. Takže jsou o tom velký diskuze, ale já si myslím, že skoro lepší je před snídaní a potom po ty snídaní jenom vypláchnout pusu pro ten lepší pocit, ale takový to důkladný čištění lepší je vždy před jídlem. Vážený pane doktore, píše Marie Jilková, mám 4 děti, které jsem dost dlouho kojila a po každém porodu jsem přišla o 1 nebo 2 zuby, protože se mi zlomily a potom se mi udělal hnisavý váček, pak zub byl léčen a nahrazen korunkou. Ježiš, to je věcí. Jenom bych chtěl říct, že mýtus, že s každým dítětem jeden zub není pravdivý a většinou se to na to, a já vždycky říkám pacientům, když vám váš lékař říká, teďka kvůli dítěti přijdete o 1 zub, tak prosím vás, to je přesně jak poznáte, ne úplně kvalitního lékaře. Já si myslím, že to nemá žádnou spojitost. Zub není zdrojem vápna pro během kojení, takže určitě tomu tak není, nebo není to ve spojitosti. Karel Horáček z Brna píše,
Četl jsem doporučení na vyplachování ústní dutiny chlordioxidem. Je to přípravek k dezinfekci vody, používaný v některých zemích. Je to asi chlorhexidin, ale je to špatně možná napsaný. Chlorhexidin je léčivo, je to antiseptikum, který, říká se tomu chemický kartáček, když ho člověk si s ním vypláchne, tak se sníží výskyt bakterií asi o 90%. Je to lék, to znamená, není to na běžné a pravidelné používání. Indikuje se to po chirurgických výkonech v dutní a ústní, před nima třeba 1-2 dny, ale určitě to není ke stálému užívání. On ten chlorhexidin dělá takový tmavé pigmentace, tady teď jistě nebudu říkat komerční jména těch produktů, ale dělá to tmavé pigmentace i na jazyku a na zubech, který se pak musí odstranit. A další dotaz od posluchačky Evy. Je mi 41 let, chtěla bych rovnátka. Manžel mě z toho nápadu odrazuje, že už to v mém věku nemá cenu. Tak rovnátka se dají udělat v jakýmkoliv věku. Myslím si, že hlavně, aby se dobře indikovali, aby ten průběh ty léčby byl správný, aby po ukončení ty léčby těma rovnátkama, aby se ty zuby nevrátily do toho původního stavu. To znamená, aby byly ty zuby správně stabilizovaný po ukončení léčby těma rovnátkama. Tady je zajímavý, on to není dotaz, ono je to konstatování. Dobrý den, jako asi 14-leté jsme se sestrou jezdili do Libišan k tetě, jmenovala se Jana Netíková, učitelka tamní školy na prázdniny. Myslím, že jsme pana doktora, který byl tehdy miminko, vozili v kočárku. Je tomu tak a na paní Netíkovou, to byla vlastně ředitelka školy v Libišanech a my jsme jako děti tam vždycky šli na měsíc si odposlouchávat, aby jsme se naučili dobře česky, takže na paní Netíkovou pamatuju velmi, velmi dobře a zdravím ji. Vy jste uměl česky a arabsky zároveň? No já jsem se naučil první česky, pak když jsem přišel do Sýrie, tak jsem se začal učit arabsky a pamatuju si, když jsem chodil do syrské školky, tak na mě děti mluvili arabsky, já jsem jim rozuměl, ale odpovídal jsem jim česky. Takže to bylo takový zvláštní. Ještě jsem se vás chtěl zeptat, na Facebooku máte několik fotografií, kde jste v nějakém hokejovém dresu? To je pár pacientů, my pořádáme každý rok velký kongres v Praze. Je to asi v současné době největší zobařský kongres v České republice a chceme občas to oživit, tak používám hokejový dres jako na oživení a je to dárek od mých pacientů, který jsem ošetřoval. Od hokejistů? Od hokejistů. Vy jako protetik asi víte? Máme jich docela dost a bohužel oni občas přicházejí o zuby velmi, velmi brzo. Tak Radek Munažet, host dnešního radiožurnálu, teď zpátky k vašim dotazům. Rád by se vás jeden z posluchačů zeptal, co říkáte na bělení zubů laserem. Tak ono, to bělení je pořád jako v základu chemický bělení a ten laser to jakoby potenciuje nebo to zvýrazňuje. Je to jedna z metod, která je určitě dobrá a nevidím v tom žádný problém. Zuby si čistím, píše další posluchač, dvakrát denně obyčejným kartáčkem s nejjemnějším vláknem. Měl bych si zuby čistit víckrát, případně zvolit elektrický zubní kartáček? Ne, děláte úplně to nejlepší, co můžete dělat. Vždycky říkám pacientům, když jdete otřít prach na nábytku, tak si vezmete tvrdý kus látky nebo nějaký měkký flanel. Všichni řeknou, že měkký, takže to samé je se zubama. Dvakrát je úplně dostačující počet čištění. Tak, pojďme ještě k dalšímu dotazu, který přišel na adresu radiožurnal.cz. Moje 10letá dcera byla poslaná k specialistovi na rovnátka a ten jí chce vytrhnout 8 mléčných zubů. Je opravdu tenhle radikální postup nutný a je to běžná praxe? Ortodontická léčba, já nejsem teda ortodontista, ale všeobecně ortodontická léčba se dělá na základě plánu a ten plán přesně vypočítá, kam se zuby vejdou, kam se nevejdou a když tam ty dočasné zuby překáží, tak prostě se extrahují, není to nic mimořádného a ten ortodontista, to je kvalifikovaný člověk, aby se mohl stát ortodontistou, tak musel projít opravdu velmi náročným vzdělávacím programem a zkouškama a určitě ví, co dělá. To, že potkáváme hodně lidí různého věku z rovnátky v ústech, znamená, že lidé začali víc dbát na estetiku? Ano, jak říká jeden můj kolega, zvedá se zubní IQ, to znamená, je pro ně mít dobré zuby opravdu podstatné a ono srovnat zuby není jenom kvůli estetice, ale i ty srovnané zuby jdou lépe čistit, protože tam nejsou žádný místa, které jdou komplikovaně čistit a tím je menší pravděpodobnost, že by vznikl zubní kas.
Tak to byly odpovědi hosta dnešního radiožurnálu, stomatologa doktora Radka Munažeda. Děkuju vám za váš čas. Já vám děkuju za pozvání, bylo to velmi milé. Tak přeju vám hodně spokojených pacientů, děkuji, klientů a ať se vám ve vaší práci daří. A ať posluchače zuby nebolí, ať mají hodné zubaře. Děkujeme a přejeme. Děkujeme, mějte se hezky. Tady je radiožurnál.